Mám Fugaz. A jestli to vidíme správně, měl být třetí ve třídě čtyřech? Pohádky se hledal souzí toho krízu a to víte, Martine, co s tím návodem na hodě? No to je určitě smysl, to chtěla by nám, když se to bude na prvé svěkat, takže aby jsme nechci už prostě a já jsem strašně rád, že dneska už jsme blízko prostě, který je rozhodně spoutat tady s nima, takže musíme tam co na ruky na sobě, ale to bude. Jsme rádi tady si. Třetí tentokrát ve třídě čtyři s tím nádherným Fiatem 124 a Abarth GT. Thank you.